Děkuji vám. Děkuji vám, Lostiva. Naschledanou. Už jsi si tě všímala ta naparáděná ženská? No prosím tě, co tě to napadlo? Dobrý den, Žabko. Dobrý den. Raději si honem sedni. Rando, mně se ti dneska zdálo, že jsem byla filmová hvězda. Prosím, jen to mi neposmívej. Třeba by to nebylo možný? Všecko na světě je možný. Žabko, ty jsi hezčí než všechny herečky, které jsem kdy viděl. A byl ti tam takový nádherný pár. A pak jsme jeli kočáře a všechno se to houpalo jako na moři. Víš co, Žovko? Přijď v poledne, pojedeme spolu na lodičky. Opravdu? Zase bys si jednou chtěl? Abys pořád nenaříkala, že mám pro tebe tak málo času. Tak, hotovo, už běž. A tu přesku si přiši, nebo ji ztratíš. Nasledanou v poledne, nazdar. Hezké děvče, Frantíku. Možná, že si jednou vemu. Jenom co jí napravím hlavu. Představte si, pane doktore, že bych chtěla mít ze mne filmového hrdinu. Ze mne. Ale přece si jí vemu. Mladý muži, chce-li se člověk ženit, potřebuje k tomu především peníze. To není všecko, pane. Musí mít vůli a chuť do všeho. Do práce. Vám píseň svou zpívám, vám, které mám rád. Haló, doktore, jak se daří? No, zázrak se mnou ještě nestal. Mladý advokát, chudý advokát. Dovolil jsem si malý přepich, člověk musí začínat aspoň s čistýma botama. Tak servus. Tady je Málková. Ukaž. Ale mě se moc nelíbí. Ty si bude brát nějakého milionáře. Kdybych chtěla, budu mít takových kožichů třeba pět a modrou lišku k tomu. Ten kabát se mě líbí. A jaký má k tomu klobouk? Pět, ten tě okopíruju. Má tak nějaká ženská štěstí. Jaké pak štěstí? Umět se to musí, takhle si otočíte mužského okolo prstu. Já kdybych měla vyprávět. Dnešní četli jste už tu filmovou soutěž? Hledáme typickou tvář děvčete dnešní doby pro nový reviální film Květináčka. Podívejte se na to. Jen si tam pošli fotku. Uděláš díru do světa. Bože, tyhle večerní šaty, to je krása. Kdybych se oblékla a načesala, tak se tahle slečna musí chovat. Jo, dámy, člověk se musí nejdříve umět chovat.